Brněnští radní schválili smlouvu na zpracování studie, která pomůže vyřešit lepší dopravní obslužnost sídliště Lesná. V současnosti se lidé na Lesnou dostanou tramvajemi a autobusy. Kapacitně ale veřejná doprava už nestačí. Nová studie má proto pomoct najít další možnosti. Pro nás je důležité vlastně přejít přes tu křižovatku, která je za tím vlastně železničním tělesem, jo, z které se potom následně vyústí to do té Seifertovy. Na to, jakým způsobem my jsme to dopravně obsloužili, množství názorů, ať už jakoby odborných nebo teda i laických. A ta studie by nám měla ukázat, který mod dopravy je ten nejvhodnější i s ohledem na nějakou ekonomiku vlastně investiční náklady. K plynulejšímu provozu ve městě má přispět i druhá dopravní studie za téměř 1 000 000 korun. Ta má vyřešit křížení velkého městského okruhu se železničním uzlem. Jedná se vlastně o ten jižní část velkého městského okruhu, to znamená křížení vlastně silnice I42 s tím budoucím tělesem toho žubu. My vlastně potřebujeme v podstatě zajistit dopravní infrastrukturu a dopravní skelet z té jižní části k tomu nádraží, ten za nádražní prostor. Ano. A v podstatě ta studie by nás slouží jako podklad dalšímu jednání, řekněme projektování se správou železnic a my budeme muset sladit tu naši představu společnou do nějakých společných vizí mantinelů, ale i ekonomických, řekl bych, prognóz. To je to zásadní. Velký městský okruh je jeden z největších strategických projektů města Brna. Stavba se dělí do několika etap. Celý okruh má být v provozu do konce roku 2035.